40 rokov. Daniel Black od Detranzi... No tak ty můj blázon, tak toto nie. Toto musíme vidět, čiže toto musíme vidět celé. Chápeš to? V 18 prošel tranzicí na ženu a teď po 4 letech prošel procesem retranzice, aby z něho byl opět muž. To je kokot. Kde se stala chyba? Jak proces tranzice... To je nerozhodný... Víš, kolik máme? Počkej, povím ti hněď. To je ale blbec. A proč je nyní tak kritický k aktivistům, kteří se věnují trans lidem? To čo, počkej, jak mi tu teraz budu učit vyskakovat takéto věci, že nebinární model, ty kokot, a takéto podobné píčoviny? Přijal pozvání DMT. Jak jste mi odjebali algoritmus jen absolutně na YouTube, tak je konec. Je hovorím, s vás znádím každého jedného. Jsem měl kdysi pocit, že je žena. Teď se snažím pomoci lidem, kteří... Jsem mi, každý, co jsem přidělal, nebo něco a hněď, že to čo kukáš? Jak jakože nebinární model? Ideologie propadnou, je to demagogie. Jaké ideologie jste propadnul? Je to vlastně ideologie... Je to no to je debil, už teraz mě... Cesta vlastně lidí, kteří si zvolejí, že je ta změna pohlaví pro ně vhodná. Tím, že já to nazývám demagogie, protože tranzice se zdá jako velmi jednoduché řešení, který vlastně ve výsledku nevyřeší skoro vůbec nic, protože ten celkový problém vlastně trans lidí je v hlavě a ne v tom těle, takže potom ta a, změna... Víte? Takže když já jsem povedal, že jste chorý na hlavu, alebo teda oni jsou, to čo je? To čo sa tu stalo? To čo je? Ticho teraz. Měna, vlastně neudělá takový efekt jako na psychiku, asi jak by se očekával. Jednak mám pocit, že tranzice jako taková, a to asi vy víte nejlíp, jako není jednoduché řešení. To není jako takhle. Úrobu byla? Procházel několik let. No ono to je poměrně jednoduché řešení vlastně, protože ta komunita je hrozně... přijímá vlastně téměř všechny, který o sobě prohlásí, že se cítí jako v jiném pohlaví. Takže lékaři k tomu jsou hodně otevření a opravdu to je vlastně mnohem jednodušší proces třeba než ta detranzice jako taková. Mm-hmm. A jenom můžu se jenom dozeptat. Dobře, říkáte, že to je v určité chvíli jednoduché řešení, které nevyřeší jako tu věc, ale nemůžete vyloučit asi, že pro některé, možná pro mnoho lidí, kteří se takhle cítí, svobodně chutí k řešení. Alespoň dost z nich to říká. Může být, může být. Já vlastně zásadní problém v tranzicích vidím ten, že je to hrozně uspěchaná diagnóza, která nemá žádný daný proces. Jo? Čiže, počíváte, vy jste to ale nepochopili. Vy tu všetci hovoríte, že je jeblý a tak, ale jako pravda je taká, že jeblý je. To jako nemajte, jako, že nech se vám, aby se vám pochopili zle, jeblý je. Ale on hovorí, že on to skúsil a potvrdil nám to, že sú jeblí, rozumieš? Na hlavu. Žádný testy vlastně transexuality, nic takového neexistuje. Takže diagnostikuje tak, že se vylučují všechny ostatní psychické nemoci nebo poruchy. Ale ve většině případů lidi mají diagnózu určenou za hodinu, dvě. Počkaj! To táto je on? No, takže ten proces opravdu je takový vlastně návštěva psychologa. Kámoška, na to by se možná i skočil, ty kokot. Který dá doporučení na klinického psychologa. Ten to ve většině případů byl úplně. Si kokot? Protože pokud člověk vlastně řekne, že se cítí jako nějaký pohlaví, tak lékař nemůže říct, že to tak není. To úplně nejde, protože zase nejsou na to testy. Takže tomu člověku, který je vlastně přesvědčený o tom, že tohle je jeho cesta, který věří, tak se právě potom rozhodne jít s touhletou tranzicí a je mu to umožněno hrozně jednoduše. Abychom šli po vašem příběhu, tak jako v jaký moment vám došlo, že byste asi chtěl jít cestou, která potom v těch 18 letech skončila vlastně jako fyzickou operací? Jo. Mně teda bylo 16 let, kdy jsem se poprvé vyoutoval jako gay a jelikož jsem ze silně věřící rodiny, tak to pro mě bylo poměrně hodně emoční a všichni jsme to tak nějak asi jako prožívali nějak celorodině. Bodu, hněď. No a pak tím, že jsem se snažil být více přijímající, co se týká vlastně LGBT komunity, protože jsem měl pocit, že do ní vlastně automaticky spadám, a mezi tyhle ty
že vlastně musím přijímat všechny tyhle ty menšiny, bo snažil jsem se podporovat vlastně. Jako přijímat, tím myslíte co? Že můžu přijímat, nebo že bych měl přijímat další jakoby geje, další jakoby lesby, další prostě homosexuální. Jako být k ním vstřícný, jako svým přesně, chováním. Přesně tak, protože já to chci jakoby od lidí, takže bych to měl projevovat zpátky. A vlastně narazil jsem tehdy na tranzice. Fantoci. To není barbecue komunita, ty retardovaná opica. Já nevím, či si robíš piču, alebo čo, ale to není barbecue, ty retard. By to pro mě byla opravdu španělská vesnice a poslouchal jsem různý příběhy na internetu. Prostě barbecue. To ještě v České republice nebyla tranzice tak úplně rozšířená, bylo to v roce 2016 a byl to takovej poměrně velký americký boom, kdy hodně influencerů právě mluvilo o tom, proč jsou trans, že jim to hrozně pomohlo. Mm-hmm. A ty jejich symptomy se na mě se mnou zhodovaly na 100%. Tam vlastně nebylo nic, co by se nezhodovalo. Potom já jsem se rozhodl, že vlastně budu do té sociální tranzice. Už vím, proč jsi skoro skočil, co tam bylo. Kde to bylo? Resbital transku, ale přestaň. Už vím, proč jsi skoro skočil. Blond chuda vyzerá na 15, ukáž? Ale jebe ti. Tuto to vypadá o ničom. Hen tam, co tam bylo na pozadí, ta fotka, ty kokot. A já jsem no, pardon, k tomu je potřeba říct, že byste tehdy žil. Nie tu! Byla tam jiná fotka, čo nie teraz. Že máte za svou zkušenost, že jste se poprvé, ještě jako kluk vlastně, jste se převlekl jako a byl jste oblečený jako žena. Uh-huh. A vyšel jste na ulici. Přesně tak. A ta reakce byla jak? šílená, tohle určitě nikomu nedoporučuju. Vždycky je fajn, když už vlastně je ta tranzice teda nutná, a tomu se asi dostaneme, tak je určitě lepší jít jakoby pomalu na to. Trdys, jako jak máš plán jako něco taky robiť, kamaráde, hej. To oblečení nejprve. Kujem mi za ulajky, když máš nějaké pochybnosti o sebe a ti to urovnám. Okolí, jako aby to okolí nereagovalo jako nárazem. Ano, protože u mě to byla sociální sebevražda úplně. Jsem si ripol do živého. Já jsem opravdu ze dne na den vyšel prostě s cukrým make-upem, s prodlouženýma vlasama v šatech. A to jsem neměl hormony ani nic takového. A bylo to jako šílená doba tehdy. Čedy je zbytočně, jako odtad, že jste jako žena, sapci je tak nevšimně. Ej, děkuji vlastně mi pěkně, prepáč. Ale padl ten bod, ta stránka, víš, to nevím teraz. Určitě. Já jsem o tom byl celou přesvědčený, já jsem o tom neměl jakoukoliv pochybnost. Jo, kdybych o tom měl nějaký pochyby, tak samozřejmě tím procesem neprojdu. S tím, že když se vlastně dostanete do té komunity trans lidí, takže to jsou nějaké facebookové skupinky, nebo se začnete scházet s takovýma lidma, tak vás začnou podporovat v tom, že je to skvělý nápad. Jo, tam nikdy nezazní žádná jakože rozmyslel si, že to pořádně, když nikdo nevšiml, kdyby, že jsem transka? Tak jasně, že na to odpovíte, ano, protože o tom jste přesvědčený. A pak tam právě má zasáhnout ten lékař, který by vlastně měl jít vyloženě do hloubky a vlastně k tomu jádru, v čem je ten problém. Jak to u vás probíhalo? Tahle fáze vlastně, jako nějaké konzultace s experty a tak dále. No, já ten popis vlastně jakoby teď zpětně, už jsem řekl, popisu za jednoduchý z toho důvodu, že já jsem navštívil paní sexoložku, která mi po půl hodině, což byl ten maximální čas, který mi věnovala, tak mi řekla, že jsem jasný případ. Čo ti jebe, takže po půl hodině expert sexoložka po půl hodině, chlapci moji ty, to jsou debily. Půjdeme prostě do tranzice naplno, ať to mám prostě co jakoby nejrychleji za sebou. Což jsem uvítal tehdy. Po pol hodině. No mě ti dojebe život k po pol hodině analýzy, chápeš to? Protože no to jsou ale skurvisní ty doktory některý. Přesvědčený. Poslal mě k psycholožce, která se mnou udělala testy. To byly IQ testy a různý tam takový test, kde bylo 100 otázek, který měl vyhodnotit, jestli lžete, bylo to prostě opakující se otázky jinak sepsaný. A dost takový jako stereotypní, třeba kdybych byl muž a byl bych, nebo takhle, kdybych byl novinář, psal bych o autech, o kosmetice, no, když se mi rozbije pračka, umí mi opravit, ano, ne. A vlastně takový jako, nevím, ale jestli, nejprve jsem si myslel, že to má vlastně určitě pohlaví, ale pochybuji o tom, myslím si, že tím, že se jakoby opakovali, že tam jde jenom o to, jestli ten pacient lže nebo ne. A pak se dělá test takzvaný postavičkovej, kdy
To se dělá teda u psycholožky, kde vlastně ona vás požádá, abyste nakreslil postavu. Tím, že ta první postava má být, to máte vlastně být vy, ale to vám jakoby neřekne, ale ta první postava, kterou nakreslíte, máte být vy, a ta druhá postava je to opačný pohlaví. A podle těchto těch vlastně testů se to popič testy, ne? Diagnoza určuje. Potom teda se psala dopis, nějaký závěr, který znova poslala mojí sexoložce. Potom tam probíhalo nějaké endokrinologické vyšetření, jestli nemám poruchu srážlivosti krve, interna, jestli mám zdravé srdce a podobně, jestli toto moje tělo vlastně jakoby zvládne. A po tomhletom kolečku jsem se zase vrátil teda k paní sexoložce. Tohle všechno se událo během... Tehdy vrátila. Možná o něco kratší doba to byla. A hned jsem dostal hormony. To je ale blázon. Dobré, vydržte. Vydržte. Máme tu prácičku.